Chcel by som pozvať všetkých fanúšikov Dukly Praha na najbližší domáci zápas s Libercom a lístky nájdete tady. První ze zbývajících 7 zápasů do konce soutěže je na programu v sobotu. V roli papírového favorita přijede na julisku Slovan Liberec. Tým vedený ještě na podzim Jindřichem Trpišovským převzal během zimy David Holoubek a nebýt porážky v minulém kole od Teplic, nacházeli by se Severočeši jen bod za druhou Slávií. Vlastně každý ten trenér má tu vizi toho fotbalu nějakou jinou, razí to nějak jinak, takže jsem čekal, že to trošičku asi zamává s něma, nicméně zvládli to výborně a ty výsledky herně se jim daří, takže to zvládne výborně a pro nás těžký soupeř. No. Tak pre mňa to prekvapivé není, lebo Liberec sa dlhodobo vlastne vyznačuje takým fyzickým behavým futbalom a v podstate táto práca vždycky prináša svoje ovocie podľa mňa a mňa neprekvapuje, že Liberec je tam, kde je, lebo hrajú fakt poctivý behavý futbal. Jarní ligovou superstar se stal Matěj Pulkrab. V 6 zápasech, do kterých zasáhl, dal úctyhodných 7 gólů. Formu tedy momentálně vykazuje opravdu slušnou. Dal tak zapomenout na svůj trochu matnější podzim. Je na vlně určitě, ale nebude to len o ňom, že sa musíme sústrediť nejak len na neho, pretože potom zase zabudneme na niekoho ďalšieho. Myslím si, že majú taký mix aj mladých, aj skúsených, aj v ideálnom veku hráčov, čiže ja si myslím, že není to len o ňom a treba si dať určite pozor na všetkých hráčov. 7 gólů, to je ze 6 zápasů výborná forma, mu asi ta změna toho trenéra prospěla asi nejvíc, takže asi největší hrozba soupeře a my si na něho budeme muset dát velký pozor a věřím, že zvládneme ubránit jako tak celý Liberec a konečně to ze zadu zvládneme za nulu. No.